Takže čau, vítejte u nového videa navíc. Dneska si uděláme menší test toho, jestli dokážete rozpoznat královnu v různých koloniích. Otestujeme vaši bystrost. Uvidíte 30-sekundové klipy různých kolonií. Vemte si tužku a papír a zapisujte si čas, kdy královnu poprvé spatříte. Na konci videa se dozvíte správné výsledky. Nepište je do komentářů, ať je výzva pro všechny stejná. Mravenčí pekaři. Těm se daří krásně s novým hnízdem od Aesthetic Gents. Kdo najde jejich královnu mezi těmi všemi majory? Tetry jsou nepořádné jako vždy a viditelnost v hnízdě není nejlepší. Kolonii se však daří a budou mít hromadu nových dělnic. Camponotus vagus, mravenec toulavý a jejich nový výběh. Dělnic mají 19, takže hledat mezi nimi velkou královnu nebude nic složitého. Kolonie dočasné sociální parazitické královny podrodu Chthonolasius v hostitelské kolonii mravenců Lasius niger. Pěkný pohled na dvoubarevnou kolonii. Více o nich uvidíte v dalším updateu na parazitické druhy. A má nejstarší kolonie, Lasius niger. Hnízdo je plné larev, které si na hromádkách písku tvoří kokon. Kdo najde jejich matku? A tady máte správné výsledky. Kolik královen se vám podařilo najít? Pochlubte se s vaším skorem v komentářích. No a to by bylo pro dnešek všechno. Příště se uvidíme u mravenčího pondělí. Také se blíží soutěž za 5000 odběratel. Tak lajkujte, odebírejte, díky moc a čau.